Ahoj, jmenuji se Adam Boužek, je mi 22 let, a pocházím z Kladna a jsem student, ale pracuji jako fitness trenér. Studuju Vysokou školu kreativní komunikace a zaměření je to grafický a mediální design. Myslím si, že kromě té fyzické stránky, kde člověk musí jako podávat jako dost náročný nějaký výkony a to hladovění a tak, tak je tam samozřejmě i ta sociální hra a to si myslím, že bych mohl taky zvládat dobře. Nejvíc bych řekl, že asi ztrácím nervy, když něco nestíhám. Asi nejvíc mě děsí úplně představa toho, že bych mohl být jako špatně pochopený třeba, nebo že bych mohl být třeba neoblíbený nebo něco takového. To si myslím, že asi každému by bylo nepříjemný. Pokud budu v tom kolektivu jako jeden z těch mladších, tak jako dost mi to sníží nějaký šance na to o něčem rozhodovat nebo o něčem velit, protože vlastně každý ten starší si řekne, hele, to je mladý ucho, my víme, jak to dělat nejlíp.